Já jsem Xerogavialus a vítám vás u dalšího videa. Tentokrát to bude první video ze série recenzí na nový francouzský tank, který přibyly v patchi 3.6. Začneme série recenzí těchto strojů od týru 5 a víš neboli 6 recenzí francouzských strojů. Nás čeká z jednoduchého důvodu 1 až 4 jsem nehrál a jsou to tanky, které jste schopni přeskočit tak rychle, že není moc potřeba se o tom dozvídat něco víc v podobě nějakým videu. Ale třeba už to BDR je takový zajímavější a podle mě některým lidem může pomoct nějaký trošičku už jako zkušenější názor na ten stroj. Myslím jako, že od hráče, který ten stroj už hrál, jak tento stroj uchopit, co na něj namontovat a takhle. Tak, jak vidíte, je to pětková hevina. Vypadá ten stroj strašně komicky, vypadá to jak nějaká hračka a je teda francouzský, takže k němu dostanete, nebo má takovouhle hezkou zelenou barvičku, ten jeho pancíř. Začneme teda s jeho charakteristikama. Abyste se mohli posunout dále na Arl, tak stačí vyzkoumat věž. Nicméně já velmi doporučuji si dát tento stroj celý do topu, abyste zažili celou jeho sílu. Tento stroj disponuje vlastně jeho topovým dělem, 90mm dílo 7. úrovně. Ovšem, než se na toto dílo budete, nebo než toto dílo budete moci používat, budete hrát se stokovým dělem. Budete hrát se stokovým dělem a je to stokové dělo 75mm. A u obou těchto děl vás asi zaujme jejich penetrace, která je dosti malá. Ovšem, co by vás mělo více zaujímat, je ta hodnota nad tím a pod tím. Byla kombinace rychlosti střelby a průměrného poškození. Nevím, jestli to je bug, každopádně tyhle dvě děla nabíjí kolem 3 sekund, vidíte, že vypadá trošku jinak, že prostě uší, nabíjí kolem 3 sekund a máte alfu 160. Vaše DPM je podobné jako má E25, nebo někam ke 3200, s adrenalem to je kolem 3500 na 5. týr. Opravdu nabíjíte 3 sekundy a dáváte za 160, s tím, že máte trošku menší penetraci. Když jsem ten stroj jezdil, tak jsem potkal takový super unikový hráče z Mateu a takovýhle klany. A tam ti hráči normálně jezdí, ačkoliv je ten stroj už topu, mají topovou věž. A třeba i motor podle pohyblivosti, tak hrajou s tím stokovým dílem. Který může být pro hráče, který hrajou na průměrném poškození, určitě lepší. Protože vy jste s tím schopni ustřílet jakýkoliv tank na týru. Není tank na týru, když si stojíte face to face, aby si vás neustřílel. Přemýšlím, jestli tomu tak fakt je, ale jo, asi tomu fakt tak bude. Takže to je naprosto brutální, tohleto stokový dílo. Takže jeden z mála strojů, kde stok fakt zajímavý. Pak si vyzkoumáte věžičku, ta se jenom liší trošku penetrací, trošku dohledem, a že je teda o 3 tuny lehčí, ale tak, už je vedlejší. Bohužel se ta topová věž trošku pomalej otáčí, na rozdíl oproti té stokové. Když si vyzkoumáte toho topový dílo, což je ta sedmičková 90mm, tak vás zaujme asi pouze jedna hodnota, a to je průměrný damage. Tento stroj má největší průměrný damage ze všech tier 5 těžkých tanků. Vlastně jediný stroj, který má 200, tak bylo KVčko dosud. No a nyní už je tomu teda jinak BDRG na B má teda větší alfu. Tato alfa, obzvláště v kombinaci s rozptylem damage toho dělá 169 až 281, je super dávat třeba za 264, což je víc než polovina jejich HPček. Třeba se mi podařilo s troškou štěstí dát M3 lík, který má 5 HPček na dvě rány, jo. Fakt zajímavý. Rovněž toto dělo disponuje v toku pěknou rychlostí střelby, 7,65 ran za minutu. Stroj mi nabíl, pak uvidíte v replay, já si to už upřímně moc nepamatuju. Jakých 7 sekund, 7,5 sekundy, tak něco takového. Ne, že by to byl nějaký DPE King jako s tím stokovým dělem, ale právě, jelikož tenhle stroj je dost pomalej, obzvláště s tím stokovým motorem, který má ještě o 110 koní méně než topový, takže ten motor určitě, pokud nechcete umřít nudou, tak aspoň pro mě, ta Alpha Damage byl jediný fun faktor toho stroje. Jinak mě na tom stroji vůbec nic nebavilo, protože stroj je pomalej, nemá pancíř, nemá depresi, cokoliv si ho útočí, nemá kamo. Jediný, co má, a to taky nevím, jestli je bug, tak je v brutální dohled, který když boostnete optikou a velkým žrádlem, tak je to 367 metrů. Nevím, jestli to je bug, ale pokud ne, tak tady máme tank s největším dohledem ze hry, jo? Zbyne by to bylo 417.
A to je spíš asi jenom bug, že to si nemyslím, bo mi nepřišlo, že by s tím tankem nějak extra moc spotil. Tak ta alpha damage byl jediný fun faktor za mě toho stroje. Jediné, co mě bavilo, dávat ty celkově velké šlupky. Jak jsem říkal, ten stroj nemá moc pancíře, opravdu. Pancíř korby je 60 ze předu, 40 z boku a 60 ze zadu. Pancíř věže tady máme 80 ze předu, 70 z boku a 60 ze zadu. Ze předu ten tak dokáže sem tam něco málo dignout, ta věž, ten mantle dokáže něco cinknout, tady ten naúhlovaný plat, dělá s menší penetrací, tady taky, tenhle kulomet taky dokáže odingat, nicméně tady máte tenhle obrovský nádor, kde se pak podíváme v Armor Vieweru, jak to tady teda je s tím pancířem tohoto stroje. Spodní plát, jak jsem ji říkal, 60 mm. Je tady nějaký uhlování, sem to může sem tam něco bouncnout, ale nespolíhat na to, pak tady je velký prostor, vana, nebo spíš tady ta rovná část, takhle tady, kam se dá ten stroj opravdu bez problému penetrovat. Pak tady je samozřejmě Commander Hatch. A já znovu říkám, ten nádor. Boky do boku není vůbec problém vás penetrovat. Tímhle strojem se dá uhlovat, nicméně není to vysloveně, že byste byli nějaký mouse do toho vůbec. A ten tank vidíte, že je takový kulatý. Ten zadek paradoxně tady, ten prostor dokáže sem tam něco dingnout. Zase nějaký ty kulometní dělá, případně nějaký takový ty hodně nízký ráže vysmatil nebo tak. Díky tomu velkému naúhlování, ale tenhle stroj opravdu není pancířovaný. Ten stroj není o pancíři, jako třeba KV1. Další nevýhodou, jak jsem říkal, teda už malá deprese, tuším, že to je 6 stupňů, ale taky se podíváme na tom. A není to úplně ono, ten stroj není úplně nejlepší, který s ním můžete, nebo nejlepší heavy na týru, to určitě ne. S tímto strojem bych hrál jako podpůrný tank. Uvidíte v replay, jak jsem s ním hrál. Pokud jste neviděli komentovaný replay s tímto strojem, tak se podívejte o jedno video zpátky. Je tam komentovaný replay, kde jsem dal s tímto strojem kolobanovku. Krásný příklad té alfy. Toho alfa poškození na ránu. A v tom replay hlavně uvidíte, jak s ním hrát. Dá se s tím hrát agresivně, pokud jste na topu, pokud jste mezi šestkami, tak spíš jako podpůrný tank. Dělo při doměření je docela přesný, 0,36, jako není to žádný grill, co si budeme povídat. Čas zaměření 2,2 sekundy. Jako ujde to, ale ten gun handling je fakt tragický, to taky pravda. A penetrace 135 na APčku, 175 na goldu, 45 na Ečku. S Goldem nemáte problém probít v podstatě žádnou šestku. Přemýšlím, KV s SK, té 150 není problém tím párat. Ty Goldy jsou v celku slušný náboje. Tak, jenom taková zajímavost. Všimněte se, že ten tank má takový hodně zakulacen pásy. Stejně jako je tomu pak u té šestky, kterou už expim, tak ty pásy mají hrozně moc bodů výdrže. V podstatě, když někam sjedete z nějakého prudkého kopce, tak s tankem, kdybyste se normálně detrakli, minimálně ten pás poškodil, tak s tímhle tankem si ty pásy ani nepoškodíte. Dej se s ním dobře sjíždět. Příklad, kopec na dolech, nebo na ztraceném chrámu, takový ten krpál dolů, nebo na průplavu do toho koryta. Není problém. Minimálně tyhle ty dva tanky dál jsem se ještě nedostal. Mají velkou výdrž HPček, což se určitě hodí. Tak, co se týče vybavení, nabiják, to je povinnost. Pohonděla, to je pro mě taky povinnost, protože to je pomalý hrozně moc, to zaměření. A já teda dávám optiku, protože chci boostnout ten dohled, který je takhle brutální. Ovšem, dost lidí si tam asi dá spíš optiku, pardon, ventilaci, která zvýší tak nějak všechno toho stroje. Munice, 48 kousků, já jsem to vozil předtím, než jsem si to skrepnul. Takže takhle, 25, 18, 5. Je to asi nejideálnější, a musím, ta THčka se nám hodí. Ty goldy jsou drahý docela na pětku, je pravda. A ty goldy se hodí, když náhodou potřebujete fakt probít třeba nějakou tu T150 nebo nějaký tvrdší tank. Zásoby. Zvolil jsem tady velký palivo, ochranou sadu a velký žrádlo, konkrétně tady ta horká káva. No a spotřební doplňky, klasická trojkombinace, opravy a adrenalin. Podíváme se ještě na statistiky s tímto strojem, který jsem měl za 39 bitev, 82 win rate, 1391 damage, 2-2 průměrný kill, 2-2 průměrný spot. Jako spotím s tím docela hodně, no nevím, jestli to je tím dohledem, nebo že to hrajou prostě agresivně, uvidíme. Každopádně M-ko se mi na tom nepodařilo získat, 10 válečníků, půlovka, kolobanovka.
Ta bitva s tou Pulovkou a Kolopanovkou je právě ten poslední komentovaný replay s tímhle strojem. A v replay teďka uvidíte, tuším, nejpovedenější damageové bitvu, která ani tak nestačila na Mko. Tak jo, jdeme se podívat na ten pancíř a pak se vrhneme teda hned na ten replay, ať ta recenze nemá zase půl hodiny. Tak jdeme na to. Máme to tady, tady koukám, že deprese 8 stupňů, to se mi ovšem vůbec nezdá, mě teda vůbec nepřišlo, že by ten stroj měl teda 8 stupňovou depresi. Podíváme se, jak je na tom s tím stokovým dělem, tak je 8 stupňů deprese. Vidíte, že i tady, že i na PC verzi je to DPMko vyšší, docela o dost, o 200. Tak, podíváme se na ten pancíř, už jenom takhle podle čísílek. Můžeme se podívat, takže já si zapnu spíš ten vizuální model, ať je to líp vidět. Tak, dobře. Věž. 80 mm frontálně, koukám, že tady jsou ty nominální hodnoty na té počítačové verzi trošičku jiný, protože má jenom 70 blitzů, a to nevadí, jako hrubá demonstrace to stačí, co je silno, co je slabý. Tak, přímo ten rovný plát kolem mantletu je 80 mm, mantlet dinga, jo. Vidíte, že mantlet je hodně velký. Tenhle kulomet, ten může něco dingnout, takhle třeba na bok toho kulometu, nebo tak. Každopádně nominálka 60 mm, takže dá se říct, že to je weak spot. Tady ty strany, tam se zvyšuje pancíř zhruba o 20 mm teda. Bo koukám, že tady je 70, že tohle bude možná pravdivý. Že tady kolem 100 mm, tady kolem 120, tahle neúhlovaná část. Ta kopule. Vršek 60, tady dole k 80. Zepředu podvozek, tak 60 mm minimální úhel, zhruba 75 až 85 mm efektivního pancíře, Commander Hatch má 60. Tady ta hodně naúhlovaná část má kolem 130, no a pak se to tady zase snižuje, takže tady je ten rovný plát, kde je převodovka takhle. Jo, asi jo. Nebo takhle vepředu, tam často bývá převodovka. A ten spodní plát je pak pod velkým úhlem a dokáže dost odingat. Ty boky vidíte, že ani při docela velkém uhlování nejsou problém probít. Třeba ještě takhle by se to dal s Goldem probít. Je to 40 mm, tady je teda zase 60, tak já teda nevím, jak to je. Jo, tady je Space Star, jasně, jasně. Takže do boku teda nebudou procházet heaty a hečka. A je tam teda 40 mm a 20 mm Space Armor. Při dobrým uhlování, třeba takhle, dokážete odingat, nicméně pokud se postavíte takhle, jako třeba s kávečkem, což by jste takhle s kávečkem mohli dingnout, tak tady u tohoto staré to nehrozí. Ty boky, že jsou slabí, těch 70 mm, to samý u toho nádoru. A ten zadek, jak jsem říkal, tady ta část dokáže někdy něco dingnout na, na autobounce, právě třeba leopardí kulomet nebo něco, ten zadek k 70 mm a zadek věže je kolem těch 60 naúhlovaný plát, pokud stojíte takhle přímo za ním a on má věž směrem rovně, tak je to 110 až 120 mm. Kopulo teda opět zhruba 60. Tak, vrhneme se na ten replay, ať to máme s krkou. Tak, jdeme na něj. Tak, a jdeme na ten replay. Tak, nacházím se zde s BDR G1Bčkem na mapě ropná pole, neboli Black Goldville anglicky. Ten úvod jsem zrychlil, jakož tenhle stroj nedisponuje nějakou maximálkou ručka a proto dostat se sem nahoru do těch jeskyní doleva, kam jsem se rozjel, by trvalo dlouho, bylo to zrychlen čtyřikrát. Tak, dojel jsem sem a hned jsem tady potkal nějaký stroje. Podíval jsem tady 28, což je čtyřka, vidíte? Rolem přes 220 jsem ji ubral, tak, dvě pětiny HPček, což je určitě příjemné. Tady T40ka, tý jsem ubral polovinu HPček. Ta alfa opravdu kolísá, někdy ovšem dáte i po ty 200, ale i se mi povedlo třeba nějakých 270, což je prostě hrozně moc na pětku. Je to třeba prostě 80 víc, než dává průměrně kávéčko. Tu T40 jsem měl o 10 HPček dát na dva průměrné roly, bohužel se mi nepovedlo, takže jsem si někde low rollnul, ale nevadí. Tady jsem si doměřil, vidíte, že při doměření to dělo docela trefuje a byl jsem schopný trefit právě například věž Pantera, teda ne Pantera, pardon, Leoparda, která je docela dost malá, minimálně trefit ten prostor kolem toho mantletu. Naopak vidíte, že za jízdy je ta disperze velikánská, neměl jsem šanci ho trefit. Leopard tady jel, což byla od něj hloupost a jelikož nabijím 7,8 nabijím, tak jsem ho teda zabil. Teďka jedu na tu 28. A on ví, že teďka je úplně v háji a on teďka nemůže nic dělat.
On ví, nebo já vím, že mi teďka neujede, takže mu dám hezky ránu a doklepnu si ho. A mu vidím AFK KV jedničku, nicméně tu teďka nechávám bejt, protože je AFK, proto mi momentálně neublíží. Budu se teda teďka zajímat o jiný stroje. Doměřím si, trvá hrozně dlouho, než to dělo začne vůbec doměřovat. Doměřím si na PS4Dčko, smahnu ho. Pořád jsem si kontroloval, jestli je to KVčko AFK, protože kdyby nebylo, tak by to bylo špatné. To jsem nezmínil, tenhle stroj disponuje 650 HP, což je na pětkově těžký tank hrozně málo. Třeba KVčko v topu má o 120 víc, nebo 770, ba třeba takový Churchill má 840 HP, což je o 190 víc. Tenhle stroj má fakt málo HPček. A jeho asi u hlavní nepřítele právě třeba Leopard, nebo KV2, která si vás může dát i APčkem při trošku lepším rolu. A Leopard jste papírový a jste od něj na 3 zásobníky, což není úplně dobrý. Tak KVčko se úplně ke konci probralo, potom co jsem dal do něj 3 rány a i jsem si ho zabil. A teď jsem tady prosil, jestli si můžu dát ještě damage a kill, protože jsem doufal, že už bude konečně M-ko. Válím jsme tady teda pro tu KV jedničku, v domnění, že si ho zabiju. Nicméně dopadne to tak, že si dám do něj jenom jednu ránu, anebo se pletu, nebo si ho zabiju. Já si to už upřímně nepamatuju. Já jsem to totiž hrál asi 12 hodin zpátky, ono to je strašně dávno. Tak jsem ten kill teda dal nakonec. Takže to by bylo k této bitvě. Zhruba jste viděli, jak tento stroj hrá. 2640 damage, nějaká první třída Redly, High Caliber válečník, tam byl nějaký takovýhle blbosti. Tak, tady máte teda ještě screenshoty. A taková lepší bitva, která se asi, ještě tam byl teda rozparovač, bitva, která se úplně nepovede. Každou bitvu, docela mě překvapilo, že za tohle nebylo M-ko, ale co se dá dělat. Tak jo, já doufám, že se vám toto video líbilo, pokud ano, můžete toto video ohodnotit lajkem, rovněž se můžete podívat na nějaká další videa z mé tvorby, pokud se vám budou líbit, tak můžete odebírat můj kanál, rovněž pokud chcete vidět další recenze této francouzské linie, zítra nebo v nejbližších dnech bude recenze právě na šestkové ARL44, potom na tu sedmičku a pak už bude série na AMX 50, 100 až B. Tak jo, ještě jednou moc děkuji za shlédnutí a budu se vás těšit někdy u nějakého dalšího videa. Mějte se moc hezky a ahoj.